Podle obchodního rejstříku Zdeněk Motička. Můžeme dál? No, budete. Já vás očekám. Dobrý den, já se omlouvám. Já se jmenuji Ovečka z České televize, dobrý den. Já jsem Motička z Dene. Vy jste Motička? No. Můžete říct, vy jste majitelem firmy Interspec Service? O, to vůbec není ono. O, to byl, jenom nafta. A on mi to napsal, aby to zase tu firmu. A jak teda napsal, nebo kdy, za co? Ho, já byl stekat s ním a štávě a on mi to kurva napsal. A za co? Dostal se pivo za to, nebo? O, jaká pivo a jaká, vy se dostal. A byl jsem i v Praze. V Praze jste byl taky? To vodruji, že tady i do Prahy, kurva. To jsem měl jedničku. A z češtiny? O, 4 a 5. A tak jste propad? No, propad, pátý třídě. Vyšel po pátý třídě. A to ručení spočívá u SROčka z pravidla ve 100 000 korunách. Prosím, můžete je chtít po Zdeňku Motičkovi.